Dobrý den, máme tady druhý květnový týden a ta hlavní otázka je, jestli budeme posouvat ty rekordy i v tomto týdnu a ta otázka vlastně je tady na Vláďu Vávru. Ahoj. Ahoj Petře, tady. Jaký byl víkend? Nádherný, krásný počasí, prostor pro úprav zahradu a samozřejmě v neděli velká cena španělská F1, tak je důležitý sport. Ještě byl den matek, den vítězství a jak mi připomněli děti, tak byl ještě den ztracených ponožek. Takže to možná asi řeší každý rodině. Je to samozřejmě daleko víc, pokračuje výsledková sezona, podíváme se, co se dělo v Americe, co se dělo v Česku a co se bude dít na parketu pražské burzy, plus nějaké zajímavosti od velkých investičních domů z Wall Street, prostě celá hodinka, možná hodinka, jestli to zvládne dneska Vláďa. Tak asi tradičně ohlédnutí za minulým týdnem, zase se posunuly rekordy. Hlavní indexy, takový ty tradiční ekonomiky S&P, Dow Jones, posunuli se na nový maxima. Dow dokonce nějaký 2,7% nahoře v minulém týdnu, S&P 1,2%. Co stále jako trošku zaostává, je vidět prostě stále pod vlivem té rotace, je technologický sektor, kdy Nasdaq v tom týdenním srovnání ztratil 1,5%. Byli jsme svědkem poměrně jako dost překotných zpráv. Ta asi nejvýznamnější bych řekl v pátek, kdy jakoby počet nově vytvořených pracovních míst v Americe byl nějaký 266 tisíc, čekal se téměř 1 milion. Takže to byla na první pohled taková jakoby sprcha pro ty trhy, takhle jakoby negativní číslo. Na druhou stranu v podstatě se utvrzuje to, že ta rétorika dosavadní Fedu ohledně rychlosti oživení, ohledně potřeby monetárních stimulů, jakýchkoliv náznaků, jako nevystupovat z té stávající trajektorie. Takže tady je zřejmé, že prostě ten trh byl trošičku napřed, že jako to oživení možná prostě viděl silnější. I třeba následným briefingu prezidenta Bidena, právě bezprostředně po zveřejnění těch čísel, tak tam zmiňoval, že máme fiskální balíček, máme prostě nějaký jako plán, ale nikdo z nás neočekával, že během 60 dnů budeme vidět výsledky. Je to prostě jako dlouhodobější proces. Takže říkám, pro analytiky asi to bylo nějaký jakoby překvapení. Na druhou stranu prostě myslím, že ten optimismus asi byl trošku jako před sebou, nebo trošku se předběhl. A jakoby paradoxně, jakoby nehledě na ty jako negativní čísla, trh zůstal nahoře, krom teda toho technologického sektoru, který už nestihl nějakým způsobem skorigovat ty ztráty. Ale řekl bych, že s tím jakoby pozvolnějším oživením se ti nějakým způsobem bude zpomalovat ta rotace do těch cyklických titulů a naopak zase jako trošku do kurzu půjdou ty technologické stoky a toho jsme svědky nebyli. Prostě je tam vidět pořád to, že ty jako vysoce, já tomu říkám high growth, no profit company, prostě je tam vidět, že ta ochota prostě vkládat nový peníze do tady toho sektoru je prostě jako nízká a jako je to, jak bych to řekl, no. No každopádně. Jsme prostě vysoko, a v tuhle tu chvíli prostě pořád je ta preference jako spíš do těch cyklických sektorů. Když se podíváme na ty jednotlivé tituly, které řídili ten růst, tak vidíš, že jakoby mezi těma nejziskovějšíma akciemi v minulém týdnu většina to jsou prostě akcie servisní jakoby společnosti v rámci ropního sektoru, komoditní akcie. Mm-hmm. A když se podíváme, někdy bychom tady měli mít ještě, dáme tak Dow Jones. Každopádně za mě, jako já si myslím, že tohleto
tak vidíme Chevron, Dow, jo, prostě průmyslový akcie a samozřejmě banky. Takže to jsou jakoby ty hlavní vítězové toho minulého týdne. To byla tak špatná zpráva, až se zdálo být jako divně, že to může být pravda. Jako, jak tohle to na mě jako vyskočilo jako v rámci news, ale jako já si za mě si myslím, že sazby tady budeme mít ještě díl tak nízko, než možná někdo doufal. Takže je vidět, jako nakonec, jak si říkal sám, že ten trh to docela pobral jako pozitivně. A skončili jsme na konci, vlastně celý týden na konci skončil v plusu. Kdybych tam chtěl vypíchnout, ano, tak ukazoval vlastně průběh těch růstových akcí a těch, kterým se nedařilo. No, možná, jestli bychom se ještě, ty jsi tam měl jeden ze zajímavých grafů ohledně těch FANG, který stále se jim nedaří vymanit z toho začarování. Přes víkend tam byla celá zajímavá analýza Goldman Sachs právě ohledně těch pěti největších titulů, který tu možná poprosil trošku to zvětšit, který v tuhle chvíli jenom rychle vysvětlení, tady je podíl vlastně máme a vám to uletělo, máme tady hromadu displejů. Fangové stoky a tady je vidět, kolik vlastně oni utratí v rám investice plus vývoj a výzkum ze svého volného cashflow, jo. Je to věc, která provází růstové akcie v porovnání se zbytkem S&P, je vidět, že prostě kdo investuje do budoucna, jsou to tyto společnosti. A mě vlastně závěr je kupovat dipy. Já říkám, v tuhle tu chvíli, jestli bych z toho technologického sektoru na něco sadil, tak to jsou ty jakoby high grow, ale high value. Jo? Že prostě, když se podíváš historicky na jakoby ziskovost, tak samozřejmě pořád těch pět největších akcí se obchoduje s nějakou prémií vůči tomu S&P, poměrně významnou, ale zároveň jakoby očekávaný růst zisků v těch příštích třech letech významně překračuje právě průměr toho trhu jako celku. Oni vlastně Goldmani upozorňují, že stále s těmito akcemi jsou spojená regulační rizika a možná jediná společnost, která by tohleto mohla rozdejchat, je Microsoft, které se ty možné žaloby anebo možné věci, které se týkají třeba rozdělení společnosti, netýkají. Já možná ještě k té výsledkové sezóně. V podstatě po tom minulém týdnu více jak 88% společností v indexu S&P zveřejnilo své výsledky. 68% těch společností zveřejnilo lepší než očekávané výsledky na úrovni čistého zisku, na úrovni tržeb 57%, takže vidíš, že jakoby to, čeho jsme tady byli svědky, je jakoby poměrně silně podpořeno právě těma výsledkama korporátní sféry. Hmm. Člověk mohl říct, že vlastně dneska ten index nebo S&P píkuje na základě těch skvělých zpráv, jako, ale je otázka, jestli jenom výsledky jsou to hlavní, co bude vlastně ten trh tlačit dál dopředu, jestli to nebude zase prostě otázka toho, že jsou tady nízké úrokové sazby, že nemáme moc alternativ a stejně na konci dne. Nemáme moc alternativ a vypadá to, čeho se trh jakoby bál, že Fed třeba v polovině roku začne naznačovat nějaký jakoby ústup z toho jako programu kvantitativního uvolňování nebo jako náznaky jakoby zpomalování těch nákupů. Tak si myslím, že i ty data z minulého týdne, ať už tam bylo v začátkem týdne, tuším, jakoby trošku něko nižší než očekávaný ISM Manufacturing, indikátory důvěry ve výrobní sféře, tak potom ty páteční data ohledně zaměstnanosti, tak v podstatě tady ty jakoby očekávání teď asi budou nějakým způsobem držený na úzdě. Prostě ta trajektorie pravděpodobně prostě zůstane stejná do konce roku. Jestli nebudeme svědky nějakých jakoby signifikantnějších jako inflačních tlaků, jo? Že prostě jedna věc je, že jako trh zaměstnanosti, který očividně je teďko kritériem číslo jedna pro Fed, jo? Tak ten se nemusí třeba zrychlovat nebo jako zlepšovat tak rychle, jak se očekávalo. Na druhou stranu, když se podíváš, Petře, na komodity, všechno víceméně na jakoby dlouhodobých maximech. Cena ropy 1,5% nahoru,
cena mědi 5,3%, jako jsme nad 10 tisícema, v podstatě rekordní hodnoty. Takže ještě ty soft commodity, že? Otázka prostě, kdy tady to se prostě začne promítat do té inflace a určitě jakoby CPI, PPI v těch jako příštích týdnech bude jako velice, velice jakoby důležitý sledovat. No. Jinak ještě k té ropě, důvod té outperformance sektoru jako takového, vím si, že průměru jako odhadovaný produkční náklady těch jako velkých jako integrovaných těžařů ropy jsou kolem $50-55. To znamená, jestli teď v tuhle tu chvíli se pohybujeme někde jako kolem 65, tak ten rozdíl je v podstatě všechno volné cash flow, který bude teď týct do těch společností. Takže já si myslím, že to rally u ropných akcí ještě jako nemáme za sebou. Myslím si, že jakoby ta komodita dál může jít nahoru. A jako asi hlavně bych se soustředil na společnosti, které třeba jako relativně vůči těm velkým mají větší zadlužení, protože právě díky tady tomu velkému cash flow si myslím, že tam bude docházet k rychlejšímu než očekávanému snižování zadluženosti. Já ještě možná ještě k tomu minulém týdnu, jestli bys ukázal jeden graf, my jsme ještě vlastně s Filipem upozorňovali na to, že nejvíc na té krátké straně jsou hedžové fondy minulý týden, že prostě ten, je to vidět, kdo vlastně vybírá zisky a shortuje. Minulý týden se zdá, že hodně hedžových fondů už své pozice zavíralo, což tady vidíme na indexu nejvíce shortovaných akcí podle Refinitu, takže také určitý náznak toho, že jako vybírání zisku, zavírání shortů a vlastně čekání, co bude dál, jestli do toho půjdou znova short, anebo budou vybírat zisky, uvidíme, ale jenom trošku možná i změna v jejich přístupu. No. Jestli necháme, to byl ještě teda minulý týden, ty jsi se chtěl ještě ohlednout za zajímavými hospodářskými výsledky i tady na pražské burze. Jestli jenom ještě ve zkratce můžu určitě. Zpátky k té Americe, stay at home stocks, tam asi nejvíce z druhů jsme byli svědky u Pelotonu, který oznámil, že bude muset rekolovat v podstatě většinu svých jakoby trenažérů. Když se podíváš, samozřejmě jako už je to trošku teďko jako na zajímavějších úrovních po 50% poklesu, ale s tím otevíráním ekonomiky. Já si myslím, že prostě s průběhem, rychlejším průběhem vakcinace prostě lidi samozřejmě jakoby změní se trend toho, že jako asi budeme mít každý prostě doma nějakou malou posilovnu, nějaký jako trenažér, ale samozřejmě prostě to, že už budeš moct jít mezi lidi a tradičně si jít zacvičit do té posilovny, si myslím, tady ten trend ještě prohloubí, takže jako upřímně jako pro mě tady to není úplně jakoby nákupní příležitost, byť jako asi prostě to nebude mít za následek to, že prostě by musel vracet peníze všem lidem, kteří si prostě ten stroj koupili. Já si myslím, že spoustu lidí, kteří to mají, tak to jako to milujou, je to prostě úžasný produkt a byť to samozřejmě není úplně levné, ale jako nebál bych se toho, že prostě z toho budou nějaké jako ohromné jako finanční konsekvence, samozřejmě jako možná nějaké jako soudní žaloby, tam můžeme být svědky, ale jako obávám se, že tady ten trend může pokračovat. To samé zase jako z toho sektoru stay at home, Uber zveřejňoval výsledky, které jakoby na úrovni toho gross bookingu byly lepší, než se očekávalo, ale je vidět, že prostě už investoři nekupují jenom ten růst, že prostě už chtějí vidět i nějakou jako visibilitu té ziskovosti. A jako očividně argument jakoby managementu, že řekli, že v druhé polovině roku adjusted EBITDA by mohla být jako na break-even, tak zase jako adjusted EBITDA tady v tom sektoru je prostě číslo, který jako ty si můžeš jako poměrně jednoduše jako upravit k tomu, aby vypadalo hezky, takže tam si myslím, že opravdu prostě u tady těch titulů bude to nějakou dobu trvat, než zase znova ty svoje
fandy si najdou. Poslední tady z té grupy ještě si zmínit výsledky Dordaš, taky jako nebyly nějak špatný, měli poměrně jakoby silný čísla, ale zase jako ten výhled, ta prostě ziskovost jakoby nedovolila té akci nějak jako významněji posílit a přepíváme za ten týden, tak jako jsme nějakých 12% dolů. Jestli chceš, můžeme přejít k té pražské burze. Protože tam byly taky zajímavá čísla a vlastně máme na to i hodně otázek, na které jsme vám nestihli odpověď minulý týden, tak dneska tady máme Vláďu, který ten parket pražské burzy sleduje hodně. Máš tady komerčku? Obecně teda pražská burza posílala na nový letošní maximum. Tažená především akciema Erste, který poskočili o více jak 4%, tažený hlavně tím západoevropským bankovním sektorem. Komerční banka, taková jako Popelka, která od letošního roku zatím je nahoře asi nějaký jako 2%, významně zaostávala jak za Monetou, za Erste, zveřejňovala své kvartální výsledky, které jakoby to hlavní číslo, čistý zisk, skoro 2 miliardy korun, nějakých 27% nad konsenzuálníma odhadama. Jo, což jako na první pohled vypadá jako velice, velice pěkně. Na druhou stranu ta nejdůležitější řádka ty výsledovky, čistý úrokový příjmy meziročně 14% dole, jo, a ještě jakoby i pod konsenzuálníma odhadama. Takže to trošku jakoby jako zastínilo to celkový číslo, který bylo ve finále lepší jednak jakoby nižším oprávkám, který jako komerční banka oproti očekávání vytvořila v menší míře, a další jakoby velký pozitivum, velký překvapení bylo na úrovni ostatních příjmů, tam byly jako poměrně velký zisky z tradingu, ale jako u té komerční banky já možná bych ukázal jeden graf, který mi přijde zajímavý. Tady máme dvouletý graf, komerční banka bílá a tady panevropský bankovní index modrý, takže vidíme jakoby tady poměrně velkou korelaci a v podstatě od měsíce března tady je jako velký rozevření těch nůžek. Jo. Myslím si, že s tím, že měli jsme zasedání ČNB, kde centrální banka řekla, že sice teda snižovala pro letošní rok odhad ekonomického růstu, na druhou stranu zvýšila inflační očekávání a je možný, že do konce roku uvidíme 2, možná 3 rate hikey, zvyšování úrokových sazeb. To by mělo pomoct těm úrokovým maržím právě českých bank. Takže jako trošku jako marně hledám důvod tady té prostě výkonnosti a jako čím dál tím víc si myslím, že prostě je tam nějaký jako větší prodejce, který redukuje svoje pozice na defenzivním českým trhu a možná prostě má v rámci toho regionu jako nějaký jako zajímavější uplatnění. A tady ještě možná stojí vidíme tady struktura akcionářů, kde prostě na Bloombergu se reportují změny, tak tady vidíme, že společnost State Street naposled deklarovala 7.5. jakoby změnu pozice nějakých 1,2 milionů akcí, jo, což si myslím, že teoreticky může být ten jako velký prodejce jako zrealizovat milion akcí prodej na komerční bance opravdu prostě může trvat prostě 2-3 měsíce při té stávající likviditě, pokud prostě člověk jako nechce nějakým způsobem impaktovat tu cenu. Takže možná je to opravdu o tom, že jakmile se tady ty prodejce jakoby zrealizujou, tak by mohla ta komerční banka dohánět tu performance mezeru jak vůči Monetě, tak i když tam samozřejmě máme u Monety tu prémii za to převzetí, ale třeba i u té Erste Bank jsme řádově o nějakých jako 15% od začátku roku výš než u té komerční banky. Když už si ťuknul na tu Monetu, tak jak se na ní díváš teď, nebo kdybys tam zmínil důležité věci, které se dneska na Monetě odehrávají?
Minulý týden management oznámil rámcový plán toho sloučení s Airbank, kdy teda Moneta za ty aktiva PPF zaplatí necelých 26 miliard, z čehož 23 asi bude v hotovosti a nějaký 2,6 bude v hotovosti a zbytek bude teda v akcích Monety. Nový akcie Monety budou vydaný za 80 korun. Ono v podstatě to, jak to management prezentoval, tak se jedná jenom jako kosmetické změny oproti tomu původnímu návrhu PPF a jako i jsme to viděli na tom trhu, že prostě jakoby u té Monety spíš tam převažovali prodejci a já si myslím, že z tohoto důvodu jako ten kurz asi bude ukotvený k těm 80 korunám. Asi jako v tuhletu chvíli neuvidíme nějaký jako souboj o jako hlasy na valný hromadě, nebo prostě, že by ty akcionářští investoři chtěli navyšovat ten svůj stávající podíl, aby jakoby stížili managementu jako schválení té transakce. Takže já si myslím, že ta Moneta je teď takový jakoby bond, jo, že máš prostě v face value nějakých 80 korun a jako pokud ta transakce bude schválená, tak bude vypořádána někdy v říjnu, následný odkup bude někdy prostě třeba v prvních měsících příštího roku. Takže v podstatě koupíš si teďko akcie Monety s nějakým jako diskontem vůči 80 korunama, asi jako víc tam od toho jako nebudeš očekávat. No. Co čekat od ČEZu? Ten máme zítra, reportuje. ČEZ bude reportovat zítra výsledky, tam jako krom nějaký jako zhoršení kvůli jako meziročním sezónním faktorům. Ať můžu tě poprosit o graf, vlastně ty jsi schopen velmi rychle prokliknout i na ty odhady, co nabízí Bloomberg. Odhady výsledku ČEZu najdete na investičním webu na hlavní stránce. Okay. Mhm. And where do you want to complete what level? 874. Co tady máme? Ale ještě vám je také ukáže tady Vláďa v rozkladu z Bloombergu, co se dá čekat, respektive co může potom se stát s kurzem. O to lidi dneska zajímá. Jsme lehce nad 600. Tak já si myslím, že primárně tam jsou nějaké jako očekávání ČEZ většinou po tom zveřejnění jakoby výsledku za první kvartál jako může teoreticky zmínit nějaké jakoby očekávání ohledně té dividendy, když všichni víme, že tam byly prodeje zahraničních aktiv, které můžou jakoby ten tradiční prostor na tradiční dividendu kolem nějakých 40 korun teoreticky navýšit o dalších, já nevím, třeba 15 až 30 korun, takže to si myslím, že jako není to v tuhle tu chvíli zřejmé, jestli opravdu management nějaký jako ten výhled jakoby dá ohledně dividendy, ale jako potenciálně by tady to bylo asi jako nejdůležitější. Jinak upřímně asi nemyslím, že jakoby to hospodaření za první kvartál horší nebo lepší bude mít nějaký jako dramatický vliv. Já si myslím, že ten ČEZ v tuhle tu chvíli je víceméně o té komoditě. Když si dáme... Tak máme rekordní ceny emisní povolenek. Přesně tak, emisní cenu elektřiny. Emisní povolenka. Co tebou zmiňovaná? Komodity. Vidíš, prostě tady tu korelaci máme tady kontrakt na jakoby baseload německý v příštím roce, který samozřejmě jako důležitou determinantou pro to utváření cen elektřiny v České republice. To pěkný srovnání s takže zase prostě v tom jakoby dlouhodobém nebo delším horizontu, tady mám tuším dvouletý graf, vidí, že ta korelace poměrně tam je jakoby silná a funguje. A já si myslím, že opravdu jakoby tady ta dnešní cena, kterou na ČEZu vidíme, nejsou výsledky za první kvartál. To je prostě to, co tam jako prajzuješ po zbytek roku a jestliže jakoby ceny elektřiny máme nad 60 eury za megawatt hodinu, velká komponenta té ceny elektřiny je cena emisní povolenky, která když taky jakoby porazila tu psychologickou úroveň.
tak já si myslím, že tady to jsou jako hlavní argumenty, kvůli kterýmu si koupíš ČES, a plus navíc to může být ještě jako oslazený tou, jako, tou jednorázovou dividendou. Samozřejmě nevíme, říkám, jestli to bude 15 nebo 20 nebo 30 korun, ale ČES bude mít kapacitu prostě v dalších třech letech nabízet nadprůměrný dividendový výnos, takže máš tam jakoby citlivost hospodaření na cenu elektřiny, byť samozřejmě ČES jako něco hedžuje, jak pořád tam má nějaký jakoby část těch kontraktů v příštích letech, které jako nejsou předprodaný, takže jako poroste ti ziskovost a plus ještě bude podpořená tou dividendou. My se ještě teda ČESu budeme věnovat zítra na stránkách investičního webu, zavoláme Martinovi Novákovi, finančnímu řediteli ČESu, a také investorovi, aktivistovi Michalu Šnobrovi, jejich pohled na výsledky ČESu za první kvartál a výhled na celý rok 2021. Tak to byl ČES. Znova ještě, co se týká jednotlivých firem, anebo už burzovní kalendář pro tento týden, ale samozřejmě nesmíme zapomínat na otázky diváků. Jasně. Co by si chtěl ještě vypíchnout z těch věcí, které se ti třeba na tom trhu dneska líbí? Ohledně toho výhledu na ten příští týden, makročísla v USA, jak jsem zmiňoval, CPI, velmi důležitý číslo. Takže inflace? Inflace, CPI, PPI, potom v závěru týdne maloobchodní tržby a index důvěry, index spotřebitelských důvěry Michiganské univerzity, takže to určitě jako ty inflační čísla budou jako velmi důležitý pro tu determinantu vývoje. Ještě možná k těm yieldům. Tak, tady máš 10letý americký státní dluhopis. No, trošku další graf. Jak se ti líbí vývoj křivky výnosu? Jo, já bych prostě tam chtěl vypíchnout to, že jako nehledě na to, že jsme prostě tady viděli nějaký jakoby jako ochlazení nebo jako konsolidaci potom nárůstu, je prostě pořád potřeba si uvědomit, jak dramaticky tohle to narostlo prostě v těch jakoby v té druhé polovině loňského roku. Ale myslím si, že jakoby nehledě na ty páteční makroekonomické data v Americe ohledně zaměstnanosti, jako pořád tady narážíme na nějaký jakoby spodní trendovou linii toho trendu. Já si myslím, že jakoby zdravá ekonomika rovná se jakoby rostoucí úrokové míry, možná je to tak jako klišé, ale myslím si, že ten trend bude pokračovat, byť teď tady asi uvidíme nějakou jako konsolidaci kolem těch 1,50, ale jako když uvidíme na konci roku výnos desetiletých amerických dluhopisů kolem 2%, tak bych nebyl jako překvapený, a myslím si, že to je tak jako v rámci jako intencí toho oživení, jako že to je jako žádoucí level. Jako naopak, když bychom se vraceli jako zpátky někam k té jedničce, tak jako asi bychom měli jako trošku jako problém s ekonomickým oživením. Takže jako dokud jsme pod 2%, tak si nemyslím, že ten jako růst dlouhodobých úrokových sazeb by měl být nějak jako zásadně negativní pro ty akcie. Já tě poprosím, aby se podíval na otázky. Teda Vláďa už vám odpověděl. Na Komerčku, na Monetu, na ČES. Ale možná tam budou ještě další otázky v rámci chatu, který na investičním webu máte. Takhle po pravé straně na obrazovce se můžete průběžně ptát, co Vláďa ví, odpoví, co ne, tak dáme otázky dalšímu kandidátovi, třeba v dalším nějakém streamu, nebo uděláme anketu. Tak jenom tě poprosím to nějak projet, co tě tak jako zaujme, máme na co máš názor. Dotaz na Avast. Upřímně jako sám jsem trošku zklamaný, protože z Avastu se nám stal takový jako nudný stok, který jako co k tomu říct, jako zveřejnili před 14 dny výsledky za první kvartál, který si myslím, že byly o něco lepší, než se očekávalo, i ten celoroční jako výhled ziskovosti, zase prostě jako neviděli jsme tam žádný jako negativní překvapení.
za normálních okolností bych očekával, že prostě ty čísla a výhled pro letošní rok by jako měly být braný pozitivně, ale vlastně bohužel ten Avaz trošku trpí jako tím puncem technologického stoku. Byť zase jako není už to ta vysoce rostoucí firma, která ti jako na, já nevím, úrovni trže prostě jako 20-30% ročně, prostě už přece nemusíme v nějaký jako stádiu konsolidace. Tudíž já bych neočekával, že to bude korelovat úplně jakoby přesně s tím technologickým sektorem, ale jako opak je pravdou a upřímně jako nevidím teď nějaký jako impuls, který by ten Avast vymanil z té letargie, když už oni ty výsledky tomu nepomohly, takže já se obávám, že prostě s tím, jak jako trošku jako vadne celý ten technologický sektor v USA, tak se obávám, že prostě budeme svědky tady toho beztrendového obchodování i u toho Avastu v nejbližších týdnech, měsících. Zpátky do otázek. Než se podíváme, které zajímavé společnosti budou oznamovat v tomto týdnu, kromě již zmíněného ČEZu. Co to máme? Tady máme dotaz na Coinbase. Tam bude oznamovat tomto týdnu mimochodem, jestli se nemýlím. Tam je jako zajímavý, že jakoby kdo vstupoval do tohohle titulu, tak jako možná čekal i nějakou jako korelaci s těma jakoby kryptoměnama, což prostě moc v tom grafu není vidět. Je prostě vidět jako velký nadšení bezprostředně po tom IPO a jako uvadání toho sentimentu. Já si myslím, že prostě kdo si koupí takovouhle akci, prostě takhle naceněnou, jo? Když se podíváme, tržní kapitalizace 52 miliard dolarů. A nějaké odhady ziskovosti pro letošní rok, tržby revenues 5,2, jo, jakoby desetinásobek tržeb. Já si myslím, že prostě jo, člověk musí být jako hodně jako dopředu hledící a jako brát to jako nějaký jakoby strukturální růst toho jako obchodování s krypto měnama a že prostě ta společnost, co se týče výsledků, prostě bude řádově několikanásobně výš v horizontu, já nevím, 3 až 5 let. Obávám se, že prostě ty výsledky jako teď jakoby v těch současných kvartálech asi jako tady to tam ještě neukazujou, jo. Je to prostě jeden zase z těch titulů, který jako sice jako dlouhodobě asi opravdu bude jako zaznamenovat enormní růst. Tady se podíváme ještě z toho nějaký odhady. 2023-2024 růst tržeb k nějakým 30% odhadovaný. Jo. Tak jako samozřejmě prostě asi si to zaslouží nějaký jako premium, ale jako sebe víc prostě může být fanda jako kryptoměn a obchodování. Musíš mít prostě hodně jakoby hodně velký optimismus ohledně toho, kam ta společnost co do prostě ziskovosti a těch jako hlavních finančních ukazatelů se může dostat, ale prostě podle mě, aby to ospravedlnilo tu stávající valuaci, tak jako asi ještě jako nějaký rok se to bude obchodovat na poměrně jako nesmyslných multiplech. Každopádně teď máme velké halo okolo Ethera, které už vlastně dosahuje dneska 40% tržní kapitalizace Bitcoinu, a je to vlastně, všichni teď koukají, kam se posune Ethereum, Bitcoin. Ale chce do strany. A když teď jsme teda otevřeli ty komodity, tak nebo respektive to krypto, teda pohledem na kryptoburzu, tak jenom ještě doplním, že na hlavní stránce investičního webu se věnujeme Bitcoinu, je tam zajímavá analýza, kde by se mohl pohybovat v dalších letech, takže krypto na hlavní stránce investičního webu. Tak, to je vlastně ještě ilustrace k tomu, o čem jsem mluvil před chvilkou. Nám to Ethereum nám trošku dohání ten Bitcoin, který je, sice teď se o něm až tolik nemluví, ale
Ethereum je na koni. Uvidíme, jak dlouho cílové ceny na Ethereum jsou, už někdy se blíží tím fantastickým, co občas slyšíme na Bitcoin. Tak, jestli ještě otázky, anebo se podíváš, nebo ještě možná můžeme zmínit některé společnosti, které budou reportovat v tomto týdnu, protože to je stále ještě hodně o výsledcích. No, jak jsem už zmiňoval, už nějakých 88% těch výsledků je zveřejněných. Takže takové finále. Tady v tom týdnu z těch známějších, no, Marriott, Roblox, taky jako zajímavá trendy akcie, Novavax, producent vakcín. Určitě pod velkým drobnohledem budou sledovaný akcie Palantiru a v těch dalších dnech Airbnb z těch stay at home stocks. Tak, jenom jestli ještě něco od tebe, co budeš v tomto týdnu sledovat, co podle tebe ti přijde důležité, nebo ještě dáme prostor v nějaké otázce, která se týká vlastně vývoje obchodování na trzích. A tady dám ještě dotaz kolegovi. Jo? Jestli tam chceš ještě něco ukázat, nebo reagovat na něco. Tady mám ještě... Asi bude zajímavý sledovat jakoby vývoj v příštích dnech těch jakoby producentů vakcín, který jako minulý týden měli dost takový jako ne úplně příliš pozitivní zprávy. Mluví se tam o možnosti zrušení patentů na vývoj těch vakcín, což je samozřejmě šéf Moderny řekl jako po té zprávě, jako že i dál spí klidně, že to jako nevidí v tom jako nějaký problém, ale samozřejmě z pohledu nějakých jako nákladů, který prostě ty producenti s tím vývojem vakcín měli, nějaké jako incentivy do budoucna, tady tím nějakým způsobem se zabývat, může to být jako poměrně negativní vliv. Ta Moderna ještě jako nespadla o tolik. Zajímavější vývoj jsme viděli na Pfizeru. 9%. Pfizer, tam jsme měli jakoby poměrně jakoby dobrý výsledky hospodaření, takže tam ten vliv. Samozřejmě u Pfizeru ta vakcína není tak velká část těch celkových tržeb. Tam jakoby větší proporce právě je jednak třeba u toho Novavaxu, jednak u té Moderny nebo u toho samotného BioNTechu, ale vidíš, že prostě sice volatilita tady byla extrémní, ale jakoby ten trend jako spíš je pozitivní. Naopak u Novavaxu ten končil minulý týden tuším nějakých 25% dole. A byť jakoby do té vakcíny se vkládaly hodně velký naděje, protože zase jako z pohledu jakoby transportních nákladů, skladování, jakoby byla to jedna z těch jako nejvíc easy vakcín, ale bohužel tam to vypadá, že krom teda věci toho patentu, tak tam jako dochází ke zpoždění toho schvalovacího procesu a tam je pravděpodobný, že samozřejmě jako největší část nebo prostě jako největší prodej té vakcíny byl v letošním roce, pravděpodobně o něco menší v příštím roce a z těch letošních prodejů oni pravděpodobně si ukousnou jenom poměrně jakoby malou část a teď prostě je to otázka o tom, jak prostě ta pandemie, jestli jako podaří se to opravdu jakoby dostat pod kontrolu, jestli jako ty vakcíny v takové míře v tom příštím roce budou ještě třeba, takže já se obávám ten jakoby Novavax. Ono s tím uvolňováním se, ono to nakonec nebude až tak horké, vlastně ještě přišla zpráva od kancelářky Merkelové, která říká, že je proti tomu, aby to vlastně se uvolnilo tady v Evropě. Asi její slovo taky má nějakou roli a váhu. Souhlasím s tou, Petře, já si myslím, že třeba ani u tady toho nebude tolik jako rozhodující jakoby ty headliny ohledně patentů, ale když se podíváš od loňského května,
jsme byli na 18 dolarech, teď jsme na 176 dolarech v očekávání prostě toho, že Novavax bude jedním jako z největších producentů té vakcíny. OK, jako v příštím roce možná budou mít nějaký jako 20-25% podíl na tom celkovém trhu, který odhadovaně může být nějaké 30 miliard dolarů. Ale jako myslím si, že prostě tam je problém v rychlosti toho schvalovacího procesu a takže tam bych byl asi opatrný, prostě pořád jakoby ten nárůst těch producentů vakcín je tam největší, myslím, že takhle jako neposílili ani ty akcie Moderny. Takže vlastně tvůj pohled na vakcinační akcie? Tak tím se asi rozloučíme, anebo jestli chceš ještě se vrátit do otázek, anebo ještě nějaká věc, která třeba teď ti hodně bliká tady na Bloombergu, nebo kterou ty třeba sleduješ ve svém focus listu. Určitě ty komodity. Prostě jako sebe víc tím může tady to připadat jako bublina, je jako vidět, že prostě ty komodity v sobě zohledňujou jako nějaké jako očekávání měď. Toho růstu. Tady to je měď. Jsme viděl cílovka Bank of America, ty měli 13 tisíc do roka a dokonce snad 20 tisíc jako do 4 let úplně. Jako to úplně odpálili. Jo, tam to jako jsem měl jako maximální graf, tady to je pětiletý graf, kdy opravdu jsme se tady dlouho pohybovali v takovémhle prostě v pásmu, kdy byl v podstatě přebytek mění, přebytek jako nových projektů a v tuhle tu chvíli přesně jak vidíš, že klesla investiční aktivita do nových jakoby těžebních facilit, tak prostě nám to udělalo takovýhle sklíz. Ale když se ani ti jde poptávka, složením ekonomiky. Jo, takže jako v regionu jak se na tom svést, když ne? Kdo by nechtěl úplně do USA, tak tady máme akcie polského největšího evropského producenta mědi KGHM, který jako taky... Takže si zahrát proxy sázku na měď přes akciovou pozici. Za začátku roku teda už taky dost, viď? Poměrně hodně nahoře, ale jako, myslím si, že komodity, jako těžební společnosti na jakoby ty nerostní suroviny, tak na ropu, tak si myslím, že ten trend tam bude dál pokračovat. Takže to je taková tečka tady, změněná tečka tady od vlády a děkuju. Ono je vždycky 45 minut, to je přesně těch 45 minut, který nám vždycky věnuješ, ale díky za ně. Děkuju za pozvání. Naschledanou a ještě určitě se vraťte na stránky investičního webu v poledne, investorský magazín a rozebereme fungování Family Office. Naschledanou.